Šestý den LiveSport Prague Open byl ve znamení českého semifinále. Linda Nosková se utkala s Marií Bouskovou a tenhle zápas přitáhl davy fanoušků. Já jsem s návštěvností velice spokojen. Překvapilo mě, že poměrně dost lidí dorazilo už na kvalifikaci. Vlastně s oznámením termínu zápasu českých hráček se návštěvnost zvyšovala. Dnes možná bylo opticky nejvíce lidí, nicméně vyprodáno už jsme měli ve čtvrtek, ve středu. Lidi se tady s námi můžou zasoutěžit, vlastně je to taková challenge s Petrou Květovou. Jde o to, aby překonali vlastně jí v nožičkách ve fotbale. A vlastně Petra Květová jich dala 19 a my tady snažíme se, aby se hecli a překonali a dali jich co nejvíc. A rekord tady zatím dneska máme teda 87. Myslím si, že o každé pauze přijde třeba se zasoutěžit minimálně 15 lidí. Líbí se mi to moc, tak já mám k tenisu blízko, takže tohle je moc fajn. Jsem trenér tenisový, takže mám tady i svěřenkyně a dcery, takže je to aspoň, oni vidějí, jak to má vypadat jako v tom profesionálním podání. Jsou to hezký vzory pak pro ně. Mě Barča Krejčíková. Já mám ráda Terezu Martincovou. A já Barča Krejčíková taky. Jsme tady poprvé a moc se nám tady líbí. Jsem mohla potkat Marii Bouskovou. Máš podpis vodní? Jo. Co by měl mít zápas, aby byl pěkný? No tak by to bylo vyrovnaný, že jo, pestrej tenis, aby jako to nebyl jenom jednotvárný údery zadu, že jo, občas nějaká síť, zkrácení, dobrý servis, asi tak. No. Když vidím, že máte ten míček, tak od koho jste ulovil podpis? Od Marie Bouskové a Lindy Noskové. Zápas byl super. Z pozice turnajového ředitele jsem strašně rád, že ve finále českého turnaje Češka.